Kudrov se trefil od modré čáry perfektně. To musím uznat. A zase jsme, o tom jsme mluvili, o přestávce. Tady vidíme, co dělá vyhrané vazování. Kristián Kudrov ten puk dostal přesně na modrou čáru a skrz 4-5 hráčů prošel až za Štěpánka. Podívejte se, to je takové nahození, to není ani rána, ale Štěpánek do poslední chvíle nic neviděl a pak nestačil zareagovat na švih Kristiána Kudroče. Kristián Kudroč, který má opravdu pestrou hokejovou minulost. Jak jsem říkal, vyzkoušel si hokej v zámoří i třeba v týmu, který už v podstatě neexistuje, Quebec Radio X. V Senově sestavený první útok z kladenských odchovanců. Ale zase takové nahození před branku. Tady to vidíme a tady vidíme i Petra tenkrát, jak jsem sjel a krásně ten odražený puk zachytil za sulou za Petra Hamerlíka. Ten ho vyrazil jenom před sebe a to je, podívejte se, nádherně. A jak je Petr Hamerlík dlouhý nebo krátký, tak tím betonem tam nedošák. Takhle padají ty branky. Tři útočníci se zkušenostmi z NHL. Lekanec, Tlustý a tenkrát. Lekanec s Tlustým stále ještě působí v NHL. Petr tenkrát už je hráčem Sparty. Měli tu huštinu před bránkou René Vidareny. Pálil velmi dobře. Štěpánek byl připravený. Následná Hosová strela. Nikto z našich však nemohl dorážet. Ostali trojici před bránkou, čo využil kapitán českého týmu Tomáš Plekanec. A stanovuje teda a rezultát. Ještě nie. Nemusí být konečný, ale 20 sekund před koncem na 3-1. Tomáš Plekanec dal 17. reprezentační gól do svojej kariére. A je tu záver tohto stretnutia. Česi v poslednej tretine, závere stretnutia, strhli víťaz.